Oh, takže čur dáme My a jsme pánové, zase já na vás vítám červeném u dnešního otáčení. cení. Jsme tu u lolka. Pane bože, říkám to já. Jsme tu u lolka. Zkouším s klukama první lolko. Jsem tu já, Reid, Jumbo, originální Runájo. Co znáte, že za ní hraje Reid na Steamu. A ještě jeden tapek. Jo, on je Diamond, jo? Ne, to je Platina, ale to je Platina. Já super, oni nemají jungle, takže... My už tady čekáme, tyve. Takže půjde, půjde na top s Denisem. Double na top? Double jo, top? Půjdeš, půjdeš na top s tím, s Denisem. Nemáme junglera? No nemá, no, máme junglera, jenže oni mají dva topaře, takže půjdou. Jo no, idioti. Tak já si mohu vzít hnmidaře a mohu si být na mid, jakože. Lulu, Kogma? To dáme, hey, mají tam Akari. Akari, kurva Akari. Katarina. Katarina. Na mý léně to platí takhle, posloucháš, co ti říkám, to nějaký malý lep do toho složení toho týmu, ty vole. Co jsi řek? Posloucháš, co říkám, no jasně. Mondra dal první dvojitý V? No jasný. A kup si Doran, Doran, ten, když se ten Doranův prsten. Vím, chill, my man, I know. Nekupuj si boty, čekej, klidně na ten shop, no už si vyšel, tak nic. To jsi říkal komu? To jsem říkal Tomovi, ale to je jedno. Dobrý. Tam si koupil. Tak říkej prosím Jemane, protože to je Ondřej? Jako když v CSku říkáš TAMHLE JE! Ticho, Ondřej. Ondřej to není. Pojď se schovat, já vím jak se tady schovat. Jsem tu! Říká mě naskučila nějaká chyba Luka. Ondřej. Aha, jemu to spadlo lol. Pojď se skurva odpojil. Říkám, že mi naskočila chyba Luka, nějaká chyba prostě error. A přesměrovalo mě to na stránku. Hala. Dáme ho? No vidíš, kdybys měl někoho, kdo by ho přichází. Nemá heal. Já jsem si mohl dát první hook, ale to je jedno, to tě jenom vždycky s dvojitem. Teda s Ečkem. Kurva, já se jako otočím. Ty mě healuješ, nebo ty mě jenom portuješ k sobě, jakoby, že? Jo. Hej, medu na co, Hondo, co si mám si koupit? Kup si Durant's Blade, ten, co se skoupala předtím. Já si nepamatuju, kde to je. Dej, nepamatuju. Dej ten shop, útok. Jo, Durant of Mage, mám to. Zrnu v meč a potom, potom ten healing potřeb. No a běž, běž za Denisem tam na je tam? Tady. Je v křoví. Já nejdu s Denisem! Běž Denisem. Ne. Počkej, proč jde Lee na mid jako fakt? Já nejdu s Denisem! Běž, toho potaháš. Já ho potahám, no to je dobré. Dál teda si jako otočit ty vole obraz, ať vidím na druhou stranu, vole, to je divný. No to právě že nejde, to je ta blbá strana, že jo? Mrtka. No, to je lolkova. Vždyť tě to jde? Ne. To pičovina. Hej, teď jsem se nějak přiblížil. Hele jo, ale neumím hlas. Hej, jo, jsem to nějak udělal. To nevadí. Nebo jiný pohled jsem udělal. Nějak jiný pohled jsem udělal. Kurva. Kurva, to musel otočit, to je hrozný. No šá, ty seš lama už. Skončím s tebou. To je mrtka, ty vole, to dokončím. To co teda dělá Lulu na topu, ale jako klidně. Dve tě zabije Grimpové, vole. Grimpové. Grimpové, vole. Jsou minioni, vole. Minioni. Grimpové, vole. Jsou minioni. Grimp. To boje. Minions. To je akoli, vole, jak chtěla trefit osm. Ondru osm. A trefila osm. Toho miniona, vole. Česky, sorry. Opak, minion. Hej, ten Elix zapadá úplně k ničemu, mě nehýluje. Já mám hýluje. On tě hýluje postupně. Aha, no, nemůže to mě nikdo seknul. Ale to jsem tě healoval taky vole, ze začátku, když jsem ještě stavil support a hrušku jak to. No, ne, počkej, já myslím, že když do mě někdo sekne, že mě to vezme. Takže jsem se na to vysral, že? No a vidíš, jak jsme vyhráli, že jo, díky. Další, dělej zabíje, teď jsou to lamy. Já ti věřím, pojď. Tak jasně, ale nemůžu tam do nich jít sám, víš co? No, tak ona má ten Lulu dost dobrý slow. Já tě budu podporovat, víš co, to se taky počítá. Nice. On už nemá ani flash. Už nemá ani flash? Nice, jo, vidíš to, jak to dáváme. Když tady hraje s někým, kdo není Denis, jak to jde? Denis si vypadím, Denis si. Asi mizím. Nice, to je kvěčko. Nestrácím svůj hlas. Proč tím máme asi tady nějaký domácák? Ne. A test? Ne. No, fyziky máme test. Ježiš, nechtěl bych mít do tří. Ticho buď. Pojď.
Jo, jdem. Nice, nice, jde. No, you damn, 8, 8. Trash. No protože on se na ně portnul, že jo? On to prostě nechtěl kudla, kudla má mě tady sarela. Denis, si prosím ti, když nevíš, tak se nesměj, jo? Tak jako sorry, vůbec neví. Kámo, já jsem tu s Denisem, to je opravdu. Ne, sorry, Denise, jsi dobrý. Koj hejter, vole. Ne, Denis je fajn, on to umí. To ty tomu, jak to dáváš? To dávám. Ukáž, já se na ně kouknu. No, dejme tomu. Denis je skill totiž už je. Piči, vole, zabij ty mě. Tak, promiň, ale nezabiju všechny na první sekundě. Pojde, pojde. Denis, si kousni do zadku, dělej. Kousni je. Pořád to všichni, Denis. Denis. Tak to jsem byl vždycky, ne? Denis, kousni do zadku, to je koko. Jako na koně, vole. Denis, jdem do nich. Denise. Můžeš ho přitáhnout? Asi ne, co? To se mám koupit jako druhýho. To je svý. Můžu a udělám to. Denisi, tady je ta čupka. Pojď back. Kolik máš buildu? Hej, Denis se mnou nekomunikuje. Ještě 300 a pak jdem back. OK. Denisi, musíš komunikovat. Já, buď. Jo, Denisi, zahrej ale... tady. Já. Ajaj, jsem se netrefil. Ano, mám bonu. Se trefila miniona píča. Chlapci, to jak máme všichni super internet, tak je to super, co? Jak to může říkat, víš? Jak ví, ne? Pršťák. Mám manu. Kolik máš godu? Nic, mám. Okej, na mě sedí tam za chvilku port. Děláme, co mě tlačí do zadku. Ty vole, katapult se proti mě rozjel přes všechny vojáky, vole. Ne, já jsem zase překlik. Vem tu lanternu a pojď back. Jaký mám vzít, jo, takhle. Mám litr. To se mám koupit jako druhý item. Záchodu. To první jsou. Item, první item, jakože. On co teda, co si mám koupit, to Essence Reaver? Já? Jo, první Essence Reaver. A nebo Static Shift? První Essence Reaver. Kde se mě plná ten item druhý? Tomáš. Já? Tomé, ty kup masku. Jak jsme, nějaká maska to je. To minulé, víš co? Máš to doporučený iteme. Jo, maska taková... Jo, masko z... Jaký utrpení. Jo, zvláštní Bčko, prosím tě. Tak se rychlo už tam. Tomu máš taky anglicky? Ne. Co? Ne. Ach, ježišmarja. Je tam, jsem tak ještě nalíbí zatím. Já jsem jí návrat, dám ty na podchodu. Mně se taky angličtina nelíbí. Pojďte si dáme kilo. Hej, vypadni jeden chybí, vy jste nikdo neřekl, že vám chybí na lajně. Nám nechybí. To chybí mi, to já už tam běžím. To musí říkat Midar, že jo? Že mu chybí. To musí říkat všichni. No ale jakoby nám nechybí, že jo? A když je na topu, tak chybí z midu. Nám chybí. No teďka, protože se backli. Mě se kam jednou za 5 let, ty vole. Hele, už je tady Mundo. Oh. Kudo? Jsou tady oba. Hele, pojď, pojď, pojď. Lanternu. Ježiš, tak vystřel, ty vole. Oh. Awesome dude! Mamman! Kdo si mě zachránil. Kdo je zabil? Kdo ho zabil? Jo, já jsem ho zabil, dobře. On měl heal, Hrušo měl si heal a nezachránil si mě, ty jsi zmrt. Já ti můžu heal, no? Jo, můžeš. Aha, já myslím, že to je jenom na mě. Hej, já mám kill hoši už. Já to nehrál 2 roky, jako fakt sorry, chlapci, ale... Já to nehrál nikdy, vole. A pořád jsi lepší jak Denis. Ne, ne, Denis je skill. Denis je cool. Power power. Tome to bylo škrivý. Denis dotáhne tak daleko těma útokama, že právě. Má takový velký předkus, ne? Jaaa. Koko. Řekněte koně umrt. Tam... Horsefucker. Horsefucker. Denisi! Aaaa, to je čupka. Ne, já jsem se překlik na jinou hru. Já na plochu. Já myslel, že Denis zahřechtal. Mám tu 2, jdeš na cestě? Jo. Denisi, mám učko. No tak už ne, mizím. Tam mám ultinu, mám ho.
Já taky mám ulti. Takže jdu k tobě. Pojď ke mně. Pojď. To je frajer ten trash. Ten nejlepší trash na světě. Ohoj. Jak nejlepší jsi, díker na světě. Jaký jsi ještě egoista v tom, že jsi bůh, na, že jsi bůh v reálném životě? Takový jsem měl egoista za trash. Zabij ty miniony a půjdeme ho divenout. Divenout? Jo, jo. Česky, vole. Budem ho zabít a přijde. Nefro, dochází mana do píšky. Maka, jdeš back, back. Utíkej, utíkej, utíkej. Jedy si kousni ho do zadku. Go, go, go. What? Překaženo. Jo, on má útenu. OK. OK, my man. OK, it's OK. Já ti, Tome, já ti jdu na tu Katarínu, jo, na mid. Jo. Nefro, tu mana. Kuá, kuá! Vydá ta knížka, že jsem dělal nic. Kde je ta Katarína? Jo. Back? Hej, zase SS, Tome. Hele, bacha, má tam Katarínu. Tome. No? Zase si nedal SS, bo. LOL. Dobře ty. LOL, Mundo flashnul. Já mám Kyoshi. Pojď, uděláme takový play, pojď tudy, tady pojď. Sem pojď, okej? Okay? Pojď tudy, tady. Já? No, a pojď. Pojď. A jdeme. Ty vole, ty jsi frajer, bože můj. Proč jde ten Mundo pod ten tady, hej, do píče? Hej, tak chvíčko, jo, já píšu do chatu, vole. To běž, jo? To by měl s tou odeslat, vole. Hej, ne, zabij ho, zabij ho, zabij ho. Awesome, my man. A pojď, hele, Tome, tam máš Munda, běž na něj, tady. Tome. Ten druhý útek? Vidíš, že tam? Tady je. Tome musí říkat, když někdo chtějí. Není taky Tome. Tady je, já to, se v to nevhodně orientuju. Já vím, já to znám. A jdem toho draka, pojď to. Jo? Já to budu tankovat. Tankuj to, dej mi plnej benzín, plnej benzínu. Tankuj to. To tomu se tak říká, že to budeš tankovat. Já vím, jakože seš tanku, já vím. Hral Vovko to ví, vole tohle. Ne, je to v dotě tank třeba. No hlavně ve Vovku. Když tanko, vole, jak jsem mu dal poslední ráno. Jsi lama, vole. Já se zabiju. Tě tam přijdu zabít, když jsi se mnou, vole. Dubek. Ty jsi dostal předtím. Jo, to jsem viděl poslední, vole. Hele, my jsme do obchodu. Jdeme zhubni, ty kurva jedna. My jsme do obchodu. Zhubni, vole! Tlustá, vole. Teď si kup takový ty boty, takový ty na... takový ty modrý. Jedy si! Já stavím ještě jen tu masku. Teďko mám svou masku. No, než dostaví... jo, dostav tu masku. Mám tu Liandryho. Utrpení. A pak koukou zraníkové boty. Paká, uteč, uteč. Jambo. Okay. Já už tam jdu. Hej, jak si s tím kolik mám... zabít, kolik kukulíka? Jsou nějaký lektvary na manu? Aruna. Ty vole, takový výžer. To bylo úplně, to co říkal? Lektvar na manu, asi tady je nějaký. To? Není, oni vymazali to. Tak jsou čuráci? Oni to vymazali? Jo. To jsou čuráci a tady potřebuju. To byla věc, kterou jsem... No, potom budeš muset koupit asi nějaký item, který ti dodává tu manu. Na regen. Ale a co si mám koupit já potom Essence River? Static Shift. Ne, boty na attack speed, boty na attack speed. Jo, ty za 11. No, takový ty modrý, robí bílý. Jakoby, no, jakoby stříbrno zlatý. Zuzistovi nebo Berserker se to jmenuje. No, jo. Počistím ho hovnem. Počkat, my vedeme nebo prohráváme? Na killy samozřejmě vedeme. Já a na věže nikdo nezabil žádno. My na to jdeme, starý, s panem. Panem? Pečnou? Mám tady nějakýho Eboba, vole, nebo jak jsem... máš tam Munda. No, počkat, to je jiné. Tady? Hele, pojď tam, pojď tam. Na midu je Munda. Pojď tam, pomoc, ty vole, jsem se přiklik na druhou obrazovku, já si z toho posedu. Mrtka, vole. You're mine. Mohl jsem jít kill, vole, a tady to je mrtka. Lidi na... jo, dobrý. Never mind. Já jsem mrtv, on ví, jak dávat tam ty. Kdo? Ty. Já? Já tam půjdu na tu Katarínu, jo.
Jaký taunty, co to chceš? No, vydáváš ty emoty, že jo? Nepíč. Ne, připrav se, na to není půjde, jo? Jo. A mám ale životu. Jdu. Kurva. Jdeme, pojď. Už jdu. Tak je čurtka, vole. Denisy, jdem do ní? Mami. Hezky, drmi. Denis, já se zeptám, musíš odpovídat, vole. Nebo mě nebude odpovídat do ní, vole. Tome? No? Tady ten, půjdeš do něj? Jo, ty nemáš manu, tak pojď, utíkej, chytni to, klikni na to. Klikni na to. Na tady tuto věc. Pojď po něm, máš málo života. Tome? No? Jo, no. Pojď po něm, máš málo života. Nechodit. Ano. Cože? Já si tady farmem koutinu na jistu. To mi to říkal ty. On říká, vole, tady ten. To úplně pedofilně řekl. Ano. Jandu. Trash, go here. Mesh? Ty koukáš na mesh? Trash, vole. To je anglicky, já vím, ale to bys mohl jako poznat. Ticho buď, nebo tě mám ty vtipe. Pojď pošuj. Tyhle, čukaj, pojď rušuj, pala smrtky. Dva jsou na středu, bacha. Od nás někdo. Jdím sem. Hruška, to pustá. Pojď, klidni na to, klidni na to, klidni na to. Na co? Lol, dobře. Wrecked by me. Easy, trapka, chci se, že mě zabije. Běž do ní. Hele, pojď toho munda, pojď ho, nedekoli. Tum. Ty víš chcet. Okej. Utěžím, no. Můžeš ho přitáhnout? Já mám ultinu, když tak. Můžu. Tukou, počkej, musíš se trošku přiblížit. Nemůžu trošku dál. Pojď, back, Katarina. Pojď na to. Katarina. Easy. Easy. Čum, oni půjdu po to, jde to, pojď sem. Čum, oni za náma půjdu. Já nemám heal. To je prázdný, kdo vám tam šel, říkám. Čum, on po mně půjde. Dobrý, tak si to aspoň zabij. Hele, čum, tak Katarina sem půjde. Jo. Kdo tam chrápe, vole? Tak ty to slyšíš? Jo. A slyším od medu nefru nějakou elektriku, ty ve. Takový, že? Jo no. Zase. Jo no. Teď až ty to si mám kupovat po těch vodkách, ten Infinity Blade? Statek shit. Jo, ten si, jo vlastně jo. Dalšané, komunikuj, kurňa, ty držíš. Proč? To se mi se něco děje. What the fuck, viděl jsi to? Je to někdo nebo to jdeme jako jen tak komfortně? Jdeme na Katarínu. Zase nic neřekne, zase jde sám, ty vole. To je mrtka. Těsně to vyžral. Těsně to vyžral. Prý vyžral. Kámo, teď jsem tam dal. Jsem tam dal dvojitý Včko, ty vole, už na full, ty vole. Rampage. Krok, čistě dva. Nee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 e
No neříkej, že mě zabili ty. Mám otázku, teď jsem feedle já nebo ne? Hey, middle, je tam oslabený týpek. A on se stahuje. Jdem tam. Jo, běžte tam, vy komu přijete do cesty. Nesnáším Poláky, přijdeš tam. Okay, je tam, to je on. Budu tě teďka, Honziku, budu tě poslat. Bacha na mě! Skvěl v tom. Kolik mu zbylo? 140 AP! Málo. Denise.
padne. Dobrá. Jdu na to. Denis řekne, co z toho zapojde. Seru na to. Denis je takový ten tichý společník. Takový ten, co ho nikdo neví. Hele, pojď sem. Jdeme na ní. Ne. Pojď, klidně na tu lanternu, na tu lanternu. Dvoj zářez. Pojď kvadra, pojď pro kvadru. Pojď pro kvadru. Tady máš, Munda, pojď. Pojď pro Munda, pojď pro kvadru, přesně. Hej, když Hruška je strašná, má ty vole, jak může vůbec zabíjet. Jak se flashne, píča trapna. Troško dělej ty vole. Ty vole. Ne. Ty jsi strašná lamace, na to koukej vole. Ten hýle nechutnej. Já totiž si pletu vždycky jak pojď. Kvéčko a pak. Pojď. Zavidíš ho? Pojďme. Lanternu. Je to okay. Fallkill? Jak se to jmenuje? Quadrakill? Penta. Ne, ani. Dáme je. Nedáme je. Dáme je. Nedáme je. No ty ne, ty jsi šlama, vole, ti to povídám. Ty jsi šlama, já s tebou nikam nebudu chodit. Ne. Tam chcípnu hnedka, ty jo. Ale Ondro, koukni se na skóre, prosím tě, jo. Co si mám stavět postaty k šifu Infinity? Jo, tak pojď jeden na jednoho, vidím. Bladistr, jak se to... Pojď jeden na jednoho a uvidíme. To je Bladistr. Taková ta krvavá čepel, vole. Češtině to je ke dvěžitým věc, jestli to máš češtině. Ne, nemám. No, je to na damage. A jo, je to na damage. Vrtku na středu, pojďte. Vrtku na středu, vrtku na středu. Au. To je trošku moc. Pojď, klidni na to, na tady to, klidni na to. Děkuji. To je trošku moc nebezpečný, než všichni. Dámy a pánové, to je nějaká důle. Vyhle si vypadni, vole, tam jich bylo, vole. Pěš, ty vole. Hele. Nebojím se. Ten. Trošku je tady jeden boževi, ne, jako trošku. Ty jsi šlamé. Tady ježdí, vole. Co to je za delfína, vole? Delfína. Tady. Pojď! Kurva jedna! Hej, půjdete? Někdo? Ne. Já jdu. Ne, tak vole, Denisy. Nic jsem jí nevzal, když on si vzal na zpátek sám, že jo? Hele, co ten top? Je tam někdo? Ještě si ji zachránil. Já vím. Já vůbec nechápu, jak to může odkopávat, to je pičovina. Ti se ukotil lanternu, tak čekej. Pojď ke mně blíž. Ne, mrtka. Pojď ke mně blíž. Bacha, delfín! Tyka. Jo, aha. To je čupka! Mrtka! Dominance, vyblízej mi dominanci. Meleš ty teplomete. Komu říkáš ty teplomete, ty bazerante? Tobě ty. Pojď sem, Denise. Musel jsem nějak opřít. A tady si ho podáme, čekej. On se nezvou přijde. Odvergo. Jdeme zase na mit, nebo jdeme na bot, nebo kam jdem? Na mit. Jdeme na záchod. Hej, čí! Jdeme na záchod! Čí kočka to tam vrní? Jdeme na Počkej, poslouchej. Uslyšíš to teď? Jo, trošku jo. Jo, tak. Já jsem nic nepočul. Dělej, dělej si něco, ty vole. Žeš, ty vole, dostaneš insta-reket, vole, ani nevíš.
Legendární. Kde se Denis, kde se Denis? No ty, to jsem ubral víc než on. No tak to asi hovno, vole. Jo no, já jsem ten nejlepší pič. Žeš tu turetku, vole. Ani ho. Ale tady si sekáčky po někém jiném. To nechci, to je vole. Ty vole. To je sado, ty vole. Turetu vole, kam do... Nedávno vám to říkám, ale asi prohráli. Píš rád, ne? Tak jako... Přiznejme si, že jsem vás tady potahal. Doufám, že máte na další díl připravenou do tu chatky. A kurva. Ty si to zase šlohnul, ty cikáne, hnusnej, hnusnej. Teď jsem dole já, vole. Pojďte po něm, pojďte po něm. Tome, to není dotaz, jak na to koukám, tak můžeš točit pořád, no. Tak je to mrtka, vo. Jsi mrtvej. No to jsi lama, díky to povídám. Ty jsi mrtvej jaký, vo. No ty jsi lama. Aha. Ty jsi lama mrtvej, to jsi lama. Denis, vo. Kde Denis? Já jsem mrtvej. Poslední. Klasický Denis, ty jsi umře, ty vole. Tak, co si mám stavět teď, Honzo? A já. Jo, ty boty. Jo, ty boty už mám. Takovej ten... jmenuje se to Rapid Fire Cannon. A já? Tomík? Tomík, kde seš? Co máš? Je to zase na Demi... Jo, ty jsi koupil Rabadon. Takovej, je to zase na Demi, Rabadon Rapid Klobouk, Fire Cannon? Jo, vidím. Na co je ten Rapid Fire Cannon? Počkej, nekupuj další tu radku, takovou tu. Jo, vidím. Jo, tu už neprodám. Dej Undo. A Undo kde? Easy kill kog máš na botu, jestli chcete. Tak to dát Undo. Ne, no tak pojď dál. Zrušit akci. Oh shit, udělal jsem to. Prodal? Knížku si koupím, viď. Já nechci knížku. Já nejsem knihomol. Knihomol. A pak už jenom zbytečně novou hůru si koupím a je to vyřešený. Netrefil. Pěkně. Hele, neopkuj to prosím. Ty, co na speedě nejak nebyl, ty vole. Na každej. Kde jste? Jdu za váma. Já jdu za váma. Pojďte všichni sem, pojďte. To tak se tu vár. Já mám prstu. Aby jsme se to viděli. Hej, ty vole, Raptor. Raptor. A? Pojď. A pojďte za mnou. Pojďte sem všichni. Pojďte zabít. Jdeme draka, holka. Draka? Nejdeme jo. Barona? Draka! Ne, ještě ne. Potřebujeme. Toho draka bysme nepotřebovali proti němu. A teď pojďte barona. Ohohohoho! Počká, ne, si chci zabít toho. Easy. Já mám red buff, jo. Dobrý. Klasický hruša. Tohle tělo je nedoznahá. Pojďte sem. Děláme, co je třeba. Jdu, zabiju, easy business. Ty krávo, co to je za masožravku, ty vole. Hej, to podej posem stavky. Kolik to má života? To tady. Co to je za malýho červíčka tohle? Na to si zapl lupinu. Co? Kdo? Denis. Dobrý. Denis! Vy to zase posledný. Zase já. Easy business. Takže a teď jdeme na ně, pojďte všichni za mnou. Hrby, já mám všechno. Já mám všechno, vole. Jdeme. Já mám všechno. Jdeme. Já ani nevím, kde jsem teď, ty vole. Já ani nevím, kde mám myš, vole. Ty vole, málem jsem se dal pentu. Ty krávo. Jakože jsme všichni zabili, jo. Skoro penta hruška. Jo no.
Jsi lama. To by bylo moje první v životě, ty. Pojď ke mně se... Já, ty vole, jste na mě. To jsi dalej. Easy, to je zmrt. Nice. Vyťastuji. Tak hoši. Tak hoši, kde vás? Sound, microphone, tak dáme a pánové, já vám děkuju za zlídnutí, mějte se pěkně a nikdy už to po nás nechtějte to lolko. Děkujem, čau.